startuje magazín Bezpečná Praha a u televizních obrazovek vás vítá Veronika Elhotová. Dobrý den. Selhání srdce. Tento náhlý a vážný zdravotní stav postihne každý den až 3 Pražany. A rozhodně to nebývá jen v nemocnici. Naopak, srdce nám může selhat kdekoliv. Na ulici, ve škole nebo na sportovišti. Pro poskytnutí účinné pomoci je v takových chvílích nutný defibrilátor. Při náhlé srdeční příhodě rozhoduje každá minuta. I proto se do naší metropole stále častěji umisťují defibrilátory. To jsou přístroje, které při náhlé srdeční zástavě dokáží připojenými elektrodami vyhodnotit srdeční aktivitu a pomoci s oživováním. Pakliže vyhodnotí, že by bylo výhodný vlastně elektrickým výbojem srovnat ten chaotický děj v tom srdci, tak podá elektrický výboj. A je tady teda teoretická možnost, že se ten rytmus srdce spraví, jako kdyby se vyresetovalo to srdce úplně do začátku a začne fungovat tak, jak správně má. A nebo zjistí, že tam žádný pohyb není a bude navádět toho zachránce, aby začínal manuálně provádět nepřímou srdeční masáž. Defibrilátory nově nakoupila na své fakulty například Česká zemědělská univerzita. Ta také pravidelně pořádá školení první pomoci přibližně pětiny zaměstnanců a studentů. ČZU nakoupila 9 defibrilátorů. Je to v rámci projektu, který inicioval náš pan rektor profesor Petr Sklenčka z důvodu lepšího zabezpečení studentů i zaměstnanců a širšího okolí v rámci areálu univerzity. V areálu univerzity se nachází 8 defibrilátorů. Každá fakulta má svůj vlastní, je veřejně přístupný a jeden defibrilátor je na Institutu vzdělávání a poradenství v Malé Chuchli. Přístroje jsou vybavené také hlídky pražské městské policie. Ty jsou mnohdy na místě události dříve než záchranná služba a díky defibrilátoru tak mohou začít se záchranou lidského života ještě před příjezdem lékaře. Služební vozidla pražské městské policie zajišťující tísňovou linku 156 jsou vybaveny externími defibrilátory. Strážníci tak ve společném projektu se záchrannou službou First Responder pomáhají zvyšovat šanci resuscitovaným na přežití. Defibrilátory jsou také umístěné ve většině nákupních center a sportovišť. Přístroj je postavený tak, aby i člověk, který jej vidí poprvé, mohl pomocí zvukových či obrazových pokynů poskytnout první pomoc. Jednotka dobrovolných hasičů z městské části Praha Újezd se může pochlubit novou hasičskou zbrojnicí. A nejen to, hned vedle zbrojnice vyrostla také výcviková věž. Více už v následující reportáži. Přestřižením pásky byla slavnostně otevřena nová hasičská zbrojnice v městské části Újezd. Cesta k ní ale nebyla vůbec jednoduchá. Nejdříve jsme museli obnovit sbor dobrovolných hasičů, který jsme obnovili 14. srpna 2014. Potom, teda, když se dala parta lidí dohromady, tak jsme založili jednotku sboru dobrovolných hasičů, to bylo 1. února 2016 a potom samozřejmě jsme připravovali projekty a scháněli jsme vhodné pozemky, takže byla to trnitá cesta, ale povedla se. Samotná výstavba hasičské zbrojnice trvala jen několik měsíců. Hasičům z městské části Praha Újezd ale i tak nabízí veškerý komfort. Nabízí samozřejmě jak zázemí pro ty jednotlivé hasiče, tak samozřejmě zázemí pro tu civilní část. Teď se nacházíme v garáži číslo 1, což je vlastně zázemí pro techniku. Je to zázemí pro techniku přímo nás, hasičů, která bude sloužit k výjezdům. Ta stanice může sloužit, ona je koncipována jako shromaždiště osob v případě nějakých nenadálých událostí a zároveň samozřejmě slouží v případě vzhledem k její bavenosti jako centrum řízení krizového štábu. Nová hasičská zbrojnice je vybavená i s kluzovou tyčí. V nové hasičárně najdeme veškeré potřebné zázemí a hned vedle zbrojnice i výcvikovou věž. Ta věž samozřejmě z jedné části, to co my vidíme, má okenní vstupy, tam se trénuje jak teda slaňování, záchrana osob z oken a tak dále. Tak z této další strany tam bude vlastně lezecká stěna klasická, protože samozřejmě věnujeme si práci s mládeží, takže výcvik jak mládeže, tak i dospělých. Nová hasičská zbrojnice vznikla i díky finančnímu příspěvku magistrátu hlavního města Prahy. Jsem velmi rád, že po tak krátké době, co vznikla tady vůbec zásahová jednotka sboru dobrovolných hasičů, se podařilo získat i finanční prostředky a postavit tuto nádheru tady za námi. Praha trvale podporuje hasiče. V tomto případě se jedná teda o sbor dobrovolných hasičů a jeho zásahovou jednotku.
Česku, tak plní také tu společenskou funkci na městských částech, takže není to pouze o té hasičské práci. Hasičárna tak bude i dějištěm společenských a kulturních akcí a povede i k rozvoji spolkového života v městské části Újezd. Pražská říční policie bude mít nové zázemí. Na Střelecké louce bude umístěno nové stanoviště s veškerou vybaveností i pro potápěče. Nové zázemí tak nahradí starý ponton z roku 1948, jehož opravy by byly příliš drahé. Útvar poříční policie se už může těšit na nové zázemí. Město totiž vymění stanoviště na Vltavě za nové. To by mělo nabídnout veškerou potřebnou vybavenost, a to i pro potápěče. Na Císařské louce bude vyměněn historický ponton z roku 1948, který již se nevyplatilo dále rekonstruovat, a kde bude vlastně to stanoviště toho útvaru říční policie. Ten ponton bude někdy v jarních měsících instalován s veškerým zázemím i pro potápěče a podobně. Mobilní základna poříčního policejního útvaru, který spadá pod městskou policii, by měla na místě stát už v květnu letošního roku. My jsme realizovali veřejnou zakázku, ta veřejná zakázka byla úspěšně ukončena, podepsali jsme smlouvu a čekáme na dodávku toho mobilního plovoucího zařízení, jakoby základny pro náš poříční útvar. Poříční útvar dbá nad zhruba 28 říčními kilometry. Převážně se soustředí na Vltavu, ale řeší události na všech tocích, které Prahu protékají. V útvaru slouží 22 členů. Velmi úzce spolupracují s policií České republiky, která má rovněž poříční oddělení. Dále ta spolupráce je velmi úzká se státní plavební správou a s dalšími organizacemi, které působí na vodě. Původní poříční útvar vznikl v roce 2003. Roku 2007 se osamostatnil a za tu dobu se jeho členům podařilo bezprostředně zachránit 17 tonoucích lidí. Ve stovkách dalších případech pak asistoval nebo pomáhal například turistům v nouzi. Želvy, papoušci nebo třeba korály, to jsou zvířata a rostliny, se kterými se často nelegálně obchoduje. Obezřetní bychom při cestě do zahraničí měli být i my. Suvenýr z dovolené v podobě chráněné rostliny nebo živočicha by nás totiž mohl vyjít hodně draho. Nelegální obchod s chráněnými druhy zvířat a rostlin je velký biznis. Své o tom vědí pracovníci České inspekce životního prostředí. Ti provádí kontroly na základě úmluvy o mezinárodním obchodu s ohroženými druhy volně žijících živočichů a planě rostoucích rostlin. Jednou z obvyklých cest pašování kontrabandu je samozřejmě jeho převoz a tedy vstup do naší republiky třeba na letišti v Ruzině, na letiště Václava Havla, pak samozřejmě prostřednictvím nákladních zásilek, kargo zásilek nebo poštou, případně jako součást vlastně zásilek z elektronického obchodování, protože dneska, jak se říká, na tom e-shopu seženete úplně všechno bez ohledu na zákonnost či nezákonnost. S inspekcí životního prostředí se můžete nejčastěji setkat například na letišti v Ruzini, kde má detašované pracoviště. Spolupracuje s celníky při kontrole pasažérů a kargozásilek a potom samozřejmě děláme i kontroly ve vnitrozemí na burzách, chovatelských akcích, chovatelských zařízeních a pomáháme vlastně orgánům činným v trestním řízení při vyšetřování a při realizaci velkých domovních prohlídek. Pašovat zvíře nebo rostlinu ze zahraničí se může hodně nevyplatit. Přestupky nebo porušení zákona z nevědomosti, z neznalosti, to je pak drobný přestupek. Pokud se stane poprvé, tak ten turista v uvozovkách je potrestán pouze pokutou a samozřejmě zabavením věci. Ale už když je to podruhé, pak už třeba méně věříme tomu, že jde o neznalost a specifickou oblastí nebo specifickou částí těch porušitelů zákona jsou samozřejmě organizované skupiny. Tam pak jde velmi často už o trestní řízení. Jako turisté byste měli být hodně pozorní na to, co si z dovolené přivezete, protože si můžete zadělat na problémy. To, co nám připadá jako běžné, jako třeba korály v karibské oblasti, tak prakticky všechny tvrdé korály, jejich dovoz je vlastně zakázán. Často je to navíc ještě doprovázeno i zákazem vývozu z té země původu, takže já bych doporučil vlastně každému turistovi. V principu, pokud už něco chce přivést, ať se rozhodně obrátí buď to na webové stránky České inspekce životního prostředí, celní správy, ať konzultuje s cestovní kanceláří. Nelegální obchod se vzácnými druhy je velký biznis. Ročně se v něm protočí desítky miliard korun. Dnešní scénář Bezpečné Prahy už jsme vyčerpali. Já vám děkuji za pozornost a budu se těšit na viděnou opět příště u nového vydání.